Krásné dobré ráno všem přítomným. Já jsem nebrečela, já jenom prostě jsem se vzbudila s nateklýma očima. A teď jsem si je šla vypláchnout a vypadají takhle. Jedeme do Prahy a musím se zbalit, protože za chvilku musím vyzvednout kamaráda a nestíhám to. Tohle je přesně to, o čem jsem mluvila, když jsem řekla, že mám strašně moc jako triček na doma a polovina z nich jsou prostě úplně zakalených. Troubítko, pojď sem. Troubí, pojď sem. Ahoj, lásko. My jsme se ráno nepomazlili v postilce, že? No jo. No jo, no jo, no jo, ty jsi maminčin andílek. Ty jsi takový krásný kocourek. Abyste věděli, co se dneska děje, můj nejlepší kamarád, nebo nejlepší kamarád, já jsem vám říkala, že nemám jakoby jednoho nejlepšího kamaráda, že mám jako hodně nejlepších prostě kamarádů, protože nemám kamarády, s kterými jsem prostě kamarádka jenom na půl. Takže můj nejlepší kamarád má dneska narozeninovou oslavu v Praze a je momentálně 8.46, přičemž já bych tady tohoto dobu ještě spala, jako co si budeme dneska. Každopádně už budeme vyjíždět směr Praha, takže já se tady balím do své takhle kosmetické tašičky. Koupila jsem ji v Sinsay, asi po 200 stála, je fakt jako taková dětská, ale vleze se do ní fakt jako úplně všechno a já vždycky, když jsem někam jela, tak jsem musela mít aspoň jako dvě taštičky, aby se mi tam vůbec ty věci vešly a pak jsem vždycky půlku někde zapomněla a tak a prostě už nevidím tady tyhle ty věci zažívat znova, takže na takovouhle jako velkou. Takže jsem si balím prostě věci, já pojedu úplně jako nenamalovaná, s hnusnýma vlasama, v teplákách a udělám za sebe koču až v Praze, protože reálně ta oslava je jakoby večer. Přičemž já teďka vyzvednu na nového bráchu a pojedeme jakoby do Prahy. Přičemž oni jdou ve 12 na nějaký pokémonový cosi, nějakou výstavu pokémonů. A já půjdu s Tadeášem na oběd. V komentářích napište, kdo je vyšší. Tak se otočte se jako takhle, no, počkat. Ty vole, já nevím. WTF, tak to má výš ramena a myslím si, že je výš tak o půl centimetru. Ne, zabítá se. Takže abyste věděli, já si momentálně dělám tady make-up. Tohleto obočí je zatím tak 20% hotové, tohleto už je jako hotové. A vypadá teďka docela crazy, takové úplně zatočené, ale až budu mít linky a všechno, tak bude moc pěkné. Daneček se teďka sprchuje a Tomík tady pochoduje. Zdravím. A až si udělám make-up, tak půjdu na oběd, nebo na takový jakože late oběd s Tadeášem Kuběnkou. A tady chlapci půjdou na Pokémon. Co to je přesně? Pokémon burza a veletrh. Pokémon burzu a veletrh. Pokémon fan. Yes, sir. Purr. No každopádně tady mám takhle svoje kosmetické produkty a už mi úplně došel tady tenhle ten krém od Fenty Skin a asi si ho koupím znovu a už to bude po třetí, co ho mám, takže to je znamení, že je fakt dobrý, takže si ho kupte taky. Dívejte se, Dan má prostě celý seznam, kam si zapisuje, kdo přijde a kdo nepřijde na oslavu. Jo, dělám škrty. Hej, prostě ty úplně jedeš. 12 years old vibes prostě. Ne, to není to, to je prostě, já už jsem si to připravil tak měsíc zpátky. Chápeš? To není 12 years old, já jsem jenom organized. Love that for you. Nerelituješ? Ne. No, můj make-up je hotový už, jak jsem bez sexy kočka. A nějak mě bolí oči dneska. Děcka, já už jsem tady někde na místě a mám se potkat za chviličku s Tadeášem. A jdeme na oběd. Takže tady na krásném pozdním obídku. No zdravě na ty bombek z Gemini Divas, musí být. Periodka. Takže dáváme si tady Hugo nápoj. A pak si dáme nějaké těstovinky. A pak se ožereme jak kurvy. Periodka. Takže tohle je náš předkrm. My jsme čekali, že budou nějaké tři malé chlebíčky. A to je prostě celá tady pizza jako, co budeme dělat. A pak ještě ty těstoviny přijdou. Jsme se zvolit, ale jsme zase žrali. Jo no, ale bohužel nemáme materiál. Děcka, už jsem se vzdala. Tadeáš tady sežral jenom ty vyplněné části, okraj tady nechali, já jsem to poctivě sežrala. Já máme naše jídlo, já nemůžu sežrat celé, my hned ještě za chvíli opravdu. Já vybuchnu. Ale drink se ještě tam jednu. Děcka, já vám říkám, že já jsem jako nechtěla nechat prostě plný talíř věcí, když jsem to jako snědla, ale pak už jsem to jako vzdala a nechala jsem tady takovou jednu věc. Aby se neřeklo. Aby se
se neřeklo. A teď ještě má přijít risotto a to vůbec nevím, jak zvlášť. Risotto, risotto, to je vůle má. Když nemám risotto, tak to nejsem já. To je od Lulusila zpívá. Fakt? Ano, to je original Lulusila písem. S risottem. Ano, on to je oblíbený risotto. Já jsem říkala, že se mi podobná. Jo. Děcka, došlo risotto a je toho úplný kotel. Jsi se posilil, dneska. Kamo, a to ještě budu mít, vole, tu večeři oficiální. Tadášek má těstovinky, mňam, mňam, mňam. Děcka, já bych vám ráda řekla, že jsem to úplně přehnala. Mám tady celý talíř risotta. Celý. Měla jsem tak dvě bydličky toho a budu to brát jako domů, protože ve 3 ráno ožrala jak když, nevím, i nějaké přísloví, že někdo něco najde. Medičky, že my už jsme tady na tohleto úžasné oslavě, tady je Daneček, periodka. Tady je Niko, tady máme další děvčata. Já jsem Janča. Ahoj, já jsem Markéta. Tady máme Tomíka, tam je Kačka, hi. Ahoj. Tady máme tuhle tu nádhernou slečnu, co má dokonalý make-up a dokonalý outfit. A jsi daleko, ale děkuji. Yeah. Hi, this is Jill, hi. Yeah, so, čekáme na knedlíčky. Tohle je prostě vlog z baru, ty vole, to je ikonické. To bylo offos. Ten musíme udělat to moje to. Co? Já taky mám pěkný. Jo. Yes, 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 yes. Proč to hledat potichu? Já a mý kamarádi. Hi. Počkej, zavřené. Vypadám jako brambora. Periodka. I will last forever, ever, ever, ever. Omlouvám se, jestli na vás agresivně řvu, ale mám zkušenosti, že když řídím na dálnici, tak ten motor je jakýsi hlasitější, než když jedete 30. Teďka se tady předjíždí dva kamiony, takže vám mezi tím řeknu, co budeme dělat. A to je to, že jedeme do Plzně a jedeme tam z jednoho prostého důvodu, a to, že to, že jsem jaksi pozvaná na kérku. A jelikož já jich nemám dost, plain arms, no tattoos, you know, natural queen, tak prostě bych potřebovala nějaké tetování. A řekla jsem si, proč ne? Když jsem pozvaná, tak toho využiju. Takže jedeme. Šupit, no presto, dělej něco. Kámo, já mám takzvaně Kim Kardashian, vole, sculpting body suit a sculptuje něma na špatných místech a úplně mě škrt. To zas bude peněz, kurbo. Vážení, my jsme právě natankovali a vyjíždíme, pokračujeme směr Plzeň. Tento pořad bohužel není sponzorovaný Red Bull Česká republika, ale mohl by, až budu mít asistentku, tak ji řeknu, ať se jim ozve, protože bych to moc chtěla. Děkuji, Dari. Why am I like this? Takže Haňufici, už jsme v Plzni. Poté, co jsem se málem počurala a pak jsem se doslova počurala na zem mezi dvě zaparkované auta, protože na benzínku bych to už nezvládla dojet, tak teďka už budeme přijíždět k tomu tetovacímu studiu. A těším se, po tady téhleté cestě náročné si dám aspoň
pět tetování. Sorry, drifty. Takže už jsme tady někde v Plzni s Patričkem. Někde úplně v prdeli. Jakože zatím nevím, jaký mám vibe z Plzně. Zaparkovali jsme tady někde prostě, kde se dalo. A teď se jakoby vracíme na tu ulici, kde to je. Dívejte se, tady je taková krásná ulice. A tam ten růžový obchod je on. Periodka. I would like to get to know if I could be the kind of girl that you could be down for. Cause when I look at you, I feel something terrible. Takže my, nebo já, si jdu právě vytočit náhodné tetování z automatu. Mám tady na to penízky a jdeme to udělat. Takhle? Jo, tak to dole, pane Bata. To je houba. Počkej, co to je? To je nano? To je houba. To je cute, proč ne? Já mám úplně moc, jak to jsem tady, takovou. My jsme si právě objednali pizzinku. Volt, teda kód na Volt je sugar. Teď už ho znám. Ne, je to kód Patrik. Nebo. Dívejte se, jak to tady krásné. To je úplně dokonalé. Dívejte, jak je tady aesthetic záchod. Periodka. Ježiš, to je, jak je to třpitivé, ne? Jo. Oni tady mají prostě růžový toaleťák. Dívejte. To je dokonalé. Já už vypadám teda úplně přešle. Ale pokračujeme, ještě jedna kérka. Karin teďka jde hodit mincí a pokud jí padne to, co chce, tak si vybere rostomé tetování, které budu tetovat já. A pokud ne, tak si vybere odvážné. No, tak. Počkej, já jsem tě naučila. Já nemám. Dobrý, tak znovu. Je to dobrý, že to nenatočám. Ještě jednou, dobře. Padám. Nice. Nice. Takže si jde vylosovat tady z odvážného automatu a já jí to potom vytetuju. To je dobrý. To je roztomilé náhodou, to je mega pěkné. To teda nevím, jestli zvládnu, ale... Kde jako mám začít? Nejlepší je začínat tady odsaď dole a tady z té strany. Protože jsi pravá, takže tady odsaď, aby si pro mě vyzitetovat takhle tím směrem a nahoru. Je mě nic. Ale jak chceš, hola? Klidně se pořádně vonu. Můžeš jít celou rukou, nejenom jakoby zápěstí. Jo, moc netlač, jenom tak jemně. A jenom tou špičičkou jenom. Jenom špičičkou. Už jsem tam byla? Ne. Ježišmarja. Všichni si klidně těm. Jo, jo. Určitě je lepší, když jdeš... Určitě když máš takhle obrázek, aby si tetovala od zhora dolů, je to jakoby přirozenější pojem. Pořádně se opřej, opřej se. Neboj se mě. Normálně jsem se měla za flash, pořádně bys měla hodně jako stabilní. Tak a trošku pomalejš akorát. Jo. Tak ti uděj se teda těm jenom takhle to počupej. Ať to vidí ta barva. Jo. Ježišmarja, to bude tak hnusné. To si pak musíš něčím předělat. To jsem vytetovala já. Super.
Já to necháme tak? No jo. Takhle. Jo. Hej, ty úplně lifehacky jedeš.